vás vítám u mého dalšího videa a dneska tady mám speciálního hosta, Niky. Ahoj. A Matěj. Čus. No a my si dneska společně zahrajeme Byl Betlářos. Easy, jdem na to. Jo, když tak jsem holka, nejsem kluk, mám jenom klučičí skin. Jo, bojový. Bojový. Ne, to jsem měl minule, to je tak to je nejhorší téma. Easy peasy, lemon squeezy. Easy to easy. Jak to chcete postavit? Easy peasy, lemon squeezy. Já to nebudu stavět. Nebudu. Já udělám ninja bojovníka. Jo no. To bude easy, kámo. To není easy. To je tak easy. A rychle modrou. Vám to připadá easy. Jo. Když to je easy. To není easy. Je to easy. Je to easy. Sice to má trošku delší krk, ale to je jedno. Ty už máš krok? No. Já už... jako... Já mu udělám roztrhané džíny, jako by nebylo v tom říct. Prostě. Aby to vypadalo, Já když nemůžu si- postavit diamant. Jak to, že nemůžu postavit diamant? To nejde. A iron aspoň. Nevím. To je moc velká hlava. Si děláš srandu, ne? Jo, iron už jde. Super. Hej, počkej, ještě. Jeden bloček. Jo, ten budu mít tady. Hej, mě něco napadlo. To bude teď čubrně, co jsem vymyslel. No, to vy taky. Já jsem byl originální, zase jsem nic nevymyslel. Tak to je teda fakt originální. Takhle. Tady to musí být světlý. Jo, vždycky ty moje věci neměly nos, jo? Dobře. Nechápu, to je jedno. Ten můj bude mít strašně vysoký nohy a nevím proč totálně, nevím proč. A proto je takhle zkrátím. Buď ticho, brácho. Co vy zase točíte? Jo, to je můj podělaný brácha. Ty máš pití. No, díky, fakt za pití. Chtěl jsi ho? Tak jsem ti ho dal. Hop, hop. Zatím mi to vychází. Ale nevím, To moje není nic moc teda jako. No já nevím jak vy. a já to nezvládám. Já jsem to postavil moc na bok. Já nevím jak vy, ale já ho dělám jakoby... 3D? Ne, právě že 2D. Já ne, já 3D. Já nedělám ani jedno. To je jedno. Já nedělám ani jedno, to je jedno. A ne, já nedělám ani jedno. Ty to je... Hej, to moje je snad Slenderman, ne bojovník. Fakt. Jo. Ne. Matěj má Slendermana, hurá! Jej. Jako v minulém videu. Uvidíme duhu. Jo, Já to asi nestíhám, kámo. fakt. Nestíháš. Ty to nestíháš? Kámo! Tak jako hodně lemon squeezy. Jako hodně dobrý. Tak jako tak tohle mám. Tak jako tak. Mám to mrtě hezký, kámo. Takhle. To nedokáže ani nakreslit, kámo. What the hell, jak jsem to udělal? Nechápu se lidi, já jsem asi snad někoho jiného posadil za monitor, nebo já nechápu. What? Jak jsem to mohl udělat? Fakt? To je Tak hustý. divíš, ty babi. Počkej, co? Já jsem udělal strašně nechutnou
Věc, co jsem on je- chtěl. Řeknu vám jednu věc. Mám mega bojovníka, který má nožičky jak mravenec. No tak to je teda hodně velký bojovník. No právě. No, nic moc teda, ale tak nějak se s ním vypořádám. Budu muset. Jenom 30 vteřin, cože? Teď já nemám ani hlavu. Tohle musím zničit a obnovím trávu. Hej, když obnovím trávu, nevymaže se mi na ní to, co tam mám. Ne, dobrý. Nevím. Ej, diamond mi. Oh my god. Oh, no nic moc, ale tak snad. What? Oh. Aha, OK. Tak to je boj. Hepe, je píče. OK. Super poop. Kámo, tak takový boj jsem ještě neviděl svádět. Bojovník. Bojovník. No, pup. Super pup. Tak Já dám, Super pup. Super dám pup. 8. Co? To je tvoje, nebo co, ale? Ne. Sharkman. Oh, dobrý. Ne, bojovník, ne meč. No a co? Ten meč je dobrý, za to ti dávám epic. Ten Good, meč je good. mega. Ten meč je mega. Takže To je Šimon, moje. na druhý To je místo. moje. To je tvoje. Jo. To je dobrý, jak tam máš tu